dámy a pánové, já vám přeji všem pěkné odpoledne. Paní Jeskyta vám mě už představila. Mám za sebou dopoledne s automotivem a moje první otázka je, jestli nás kolegové ještě slyší, anebo jestli nás neslyší kolegové ze Škodovky. Neslyší. Už neslyší, takže se nebudu namáhat v tom je přehnaně chválit, ale určitě použiju jako dobrý příklad. Jsou to nejbližší kolegové, se kterými my dneska spolupracujeme a v tomto týdnu s něma provádíme jeden projekt přímo ve Škodovce, přímo na jejich videích, přímo na vzdělávání dospělých a já vám to potom řeknu, až to bude nějak zapadat do kontextu. Takže mým cílem nebo úkolem, který jsem tady dostal od paní Smitové, je podpořit systém vzdělávání dospělých a to v Kousku střední školy, ale říct vám, jak to děláme, protože na ty střední škole ty děti třeba i něco, potom se čas vyvíjí a potom potřebuje praxe něco. Takže já budu hovořit víc o tom, co potřebuje praxe a víc se přiblížím kolegům ze Škodovky. Takže cílem představit Českou společnost pro údržbu, abyste věděli, že tady společnost existuje, tady máme banér, existuje na trhu velkám, protože se etabluje i ekonomicky. 20 let, mám tady na kameru blíž, abych to vidět. Je to dobrý? Takže tady se budu pohybovat. Takže Česká společnost se působí 20 let, věnuje se převážně výměně zkušeností v oblasti údržby, věnuje se konferencím, věnuje se certifikacím, věnuje se vzdělávání a jsme součástí Evropského společenství, národních společností pro údržbu. Je to 24 evropských států, kteří se združují, spolupracují, vyměňují si zkušenosti a pracují v této oblasti. Tady je pár log, aby jsme věděli, kam zapadáme. Tak když to vezmu od vrchu, tak toto Česká zemědělská univerzita je naše sídlo, jsou tam nejbližší spolupracovníci, máme tam centrum vzdělávání, máme tam veškerou techniku a zázemí. Národní centrum průmyslu 4.0 jsme od května čerstvým partnerem Národního centra a snažíme se vzájemně si vyměňovat zkušenosti a vzájemně se nějak podporovat. Združení automobilového průmyslu. Tam jsem byl celé dopoledne na SAPu a měli jsme webinář, kde jsme opět hovořili o vzdělávání, o tom, že dneska je vhodná doba, o tom, že když nejede výroba na plný obrátky, tak je dobrý nepustit lidi domů na 60%, ale dát jim do hlavy zase nějaké nové zkušenosti. Takže tam jsme partnerem Združení automobilového průmyslu, to samé ve Svazu chemického průmyslu. Přes celý tento balík zapadáme do Hospodářské komory České republiky. Toto jsou naši mediální partneři, to znamená na těchto stránkách nebo v těchto časopisech můžete i tam můžete hledat informace o České společnosti pro údržbu. Tady je takový jeden slide, kde jsem soustředil myšlenky, které jsem nikde slyšel. Určitě jsem je slyšel i tady, takže vzdělávání chápeme, a to je dobře, je to celoživotní proces, to znamená, někde to začíná v těch školách, to jste právě tady vy, a někde to končí, a někde to nekončí, doufám. Někde to pokračuje a to je ta praxe a to jsou ty učiliště, to je to spojení, co tady říkají kolegové žáci, ale to dospěláci, to jsou ty další pokračovací kurzy, do kterých my zapadáme. Určitě zde padlo, že školy málo připravují absolventy na současnost, o tom kolegové mluvili a už vůbec nemáme pocit, že by školy připravovaly na budoucnost, protože na ta budoucnost tak nějak trošičku bude na dalším slajdu taková pro nás neuchopitelná, ještě nevím, jak to bude, ale určitě to bude jinak, než to je. A myšlenka důležitá, snažíme se o to, aby zmizela propojení škol a praxe, domníváme se, že není na úrovni, na které by měla být a snažíme se všemožně
propojit akademickou sféru, propojit praktickou sféru. Národní průmyslový summit v Letňanské kapli, tak tam jsem chytil myšlenku od kolegy, který možná tady přednášel taky, generální ředitel Siemensu. Dneska nebyl, škoda, velmi dobře hovoří a je to jeho myšlenka, proto to říkám, nebo je to o jeho odpověď. A říkal, že 60% dnešních dětí bude pracovat v oborech, které dneska neexistují, které si neumíme ani představit. Já si myslím, že to je pravda. A taky tam padly myšlenky v diskuzi, jaké lidi vlastně, když nevíme, jaký budou úlohy, tak jaký lidi budeme potřebovat. Rozhodně tam padalo, že budeme potřebovat lidi, kteří umějí přemýšlet, lidi, kteří se chtějí a umějí učit, a lidi, kteří se chtějí a umějí měnit, kteří se budou přizpůsobovat. Dneska na autosapu, tam byl velký slide, který říkal, nepřežije ten nejsilnější, přežije ten, kdo se bude umět přizpůsobit. A myslím si, že je to pravda. Takže výzva. Výzva k vám, kteří máte vliv na učení už od útlého věku. Pojďme lidi učit myslet, pojďme lidi učit chtít se vzdělávat. Tady já použiju, když mě neslyšejí, tak to úplně nepochválím. Kolegy ze Škodovky, tam jsme dali společně dohromady kurz pro mistry údržby. A když jsme hovořili o tom, kdy bude další, tak oni říkají, no my máme největší problém s tím přesvědčit lidi, že je potřeba, aby se vzdělávali, dát je dohromady, vysvětlit jim, že to je k něčemu. Oni nemají problém s penězma a zaplatit to. Oni mají problém právě s tím, že lidi se nějak tak přestali chtít vzdělávat. A efekt koronaviru neskutečný. Mistři povídají. Oni si na to ty lidi nějak zvykli, že mají pátky volný. Oni je po nás vyžadujou, a když jim nechce vydat, protože potřebuje vyrábět, tak oni jdou na odvody. A oni chtěli doma, na těch kurce bajt. Takže strašlivý efekt v tom, že nám lidi takzvaně, já bych řekl úplně, že tady nebyli dámy, tak ten dělej, ale je to tak. Diskutovali jsme o tom s kolegama z Autosapu, kdy je vhodná doba vzdělávat lidi. A zase myšlenka pana generálního ředitele, která je tady jako citát, je obecně platná, že kdo chce, tak vždycky najde způsob, jak to udělat. Kdo nechce, tak si vždycky najde nějakou výmluvu, důvod, proč to prostě nejde. Takže čas na vzdělávání je vždycky. Tohle to je spíš otázky do praxe, aby se na ně uměli odpovědět ty lidi, kteří neposílají teď děti do školy, ale kteří už mají poslat lidi na nějaké další vzdělávání. Takže já to přeskáču. Tady jsem skočil na slide, který se jmenuje Nemáme na to peníze. Peníze na to máme, když je nemáme ve firmě, tak je máme ve státě. Zatím jsem koukal, že po více POS je zhruba ještě asi 380 milionů korun, které se nechají využít na vzdělávání doplňkový, takže i ty peníze jsou a jsou cesty, jak se k ním dostat. A když mi někdo hradí 85% náklad na školitele, a když mi někdo hradí až 198 korun mzdových nákladů, když se někdo školí, tak si myslím, že není problém lidi na školení poslat. Dostal jsem se k požadavkům normy. Existuje evropská norma 15628, která byla přeložena tradičně do češtiny. A hovoří o tom, jaký jsou požadavky na kvalifikaci pracovníků v oblasti údržby. Od kolegů jste slyšeli, že jsou u nich na učilišti programy, které podporují pracovníky v údržbě, že tam jsou určitý obory. Tohle je norma, která velmi pěkně není tlustá, má 24 stránek, máme tady sebou, pokud by to někdo chtěl vidět. Velmi pěkně už od roku 2015 popisuje požadavky na to, co by ten pracovník v údržbě měl
znát, jaký by měl mít dovednosti a jaký k tomu potom má mít kompetence. Jsou tam tři levely, tři úrovně pracovníků, mechaniků držby. Dneska jste slyšeli, to jsou už ne mechanici, ale většinou mechatronici. Potom je to mistr a inženýr údržby a potom je to nejvyšší level manažer údržby, který zodpovídá za ty předchozí dva stupně, zodpovídá za výsledky. Prezentaci dostanete, takže já to nebudu úplně číst všecko. Dal jsem vám tam z normy vytažený vzory a jsem tam modře, já se omlouvám. Modře zvýraznil klíčová slova. A jednotlivých stupních. Takže vidíte kompetence mechanika údržby, vidíte potom na dalším slajdu už to přibývá kompetence na úrovni mistra, vidíte kompetence na úrovni manažera. Tohle všechno pěkně je popsané v normě, takže jsem dneska říkal i personalistům, není potřeba vymýšlet vymýšlené, je potřeba se podle toho akorát řídit a i v příloze je na 1,5 stránce příklad popsaný, jak by ten člověk měl vypadat, je to hodně přehledný. Tady máme vytažený jenom vzor, že norma popisuje za prvé oblast znalostní, to znamená to, co se člověk naučí formou jakéhokoliv vzdělávání, že popisuje dovednostní oblast, to je ta praxe, co by měl zvládnout, co by si měl natrénovat k tomu, aby si zasloužil svoji mzdu a byl schopen vykonávat svoji práci. Hodně to bývá opačně v praxi, se s tím potkáváme, že nastoupí člověk na pozici s určitými kompetencemi. Hodně se toho musí naučit praxi a hodně se toho musí ještě k tomu učit v té oblasti znalostí. Česká společnost pro údržbu prakticky 15 let tomu jde naproti. Svoje vzdělávání, svoje kurzy přizpůsobila požadavkům normy. Máme kurzy na všech třech úrovních. Mistr údržby trvá 8 dní, 64 vyučovacích hodin je ukončený osvědčením o absolvování kurzu. Technik údržby trvá 12 dní, 96 vyučovacích hodin osvědčení absolvování kurzu. A manažer údržby trvá 20 dní, 160 vyučovacích hodin a může být ukončen národním certifikátem a osvědčením o kvalifikaci. Tady vidíte čísla, kolik lidí prošlo těmito kurzy úspěšně, kolik jsme vychovali mistrů, techniků, manažerů a kolik manažerů si udělalo ten národní certifikát. Tady je příklad, jak končí, jakou zkouškou končí ten manažer údržby. Buď chce jenom osvědčení absolvování kurzu, já tomu říkám, naučil se jezdit autem, ale nemáš tomu ten řidičák, ale někdy na to ty firmy jsou opatrný, aby člověk dal potvrzení o tom, že něco zvládnou, aby jim s tím neutek, tak se takhle chránějí, dokonce si to lidi platí sami ze svýho. Takže když končí jenom takto osvědčením, tak se všechno dozvěděli, ale nemuseli udělat tu maturitu, nemuseli udělat tu zkoušku. Pokud mají certifikační zkoušku, tak už zkoušku dělají písemnou před certifikačním orgánem, tím je Česká společnost pro jakost. Dělají obhajobu závěrečné práce před pětičlennou zkušební komisí a dělají ještě ústní část, kde zodpovídají 4 připravené otázky před komisí. Potom dostanou certifikát manažera údržby na národní úrovni a dostanou i potvrzení o rekvalifikaci, že absolvovali akreditovaný rekvalifikační kurz. Kurzy vypisujeme veřejně, školíme většinou na Zemědělské univerzitě. Na našem webu najdete součástí prezentace
máte i ty kurzy a součástí každého kurzu je ty programy. Ty programy CCA máte tady ještě v prezentaci popsaný. Rozsah vypadá asi tak, že manažeři udržby na nejvyšší úrovni skonzumují zhruba takovouhle knihovle těch 160 hodin. Je tam asi 25 spoluautorů s panem profesorem Legátem, my tomu říkáme Bible údržby, a aby byla dosažitelná, tak ta kniha nestojí ani 500 korun. Můžu nechat povolovat klidně. Dokážeme, tady použiju právě kolegy ze Škodporovky, dokážeme ty kurzy na úrovni manažer, ne, ale na úrovni technik a na úrovni mistr, manažer je akreditovaný, tak ten nepřiohýbáme, když to tak řeknu, ale dokážeme uspůsobit na míru organizaci, takže dneska nebo tento týden se školí ve Škodovce 11 mistrů. Udělali jsme to tak, že jsme se Škodovkou si připomínkovali program, udělali jsme jim ho na míru a školíme jim ho přímo v organizaci. No a potom děláme i jednodenní kurzy, zase to máte úplně na konci tady. A na konci takový seznam. Toto jsou všechno jednodenní kurzy, které zase uděláme otevřené na slovo na našich webových stránkách. A nebo přijedeme například ve firmě Silon, jsme školili 45 lidí v jednom termínu, teda třikrát za sebou po 15 lidech, protože chtěli nastartovat systém VPN a chtěli, aby si to povídalo s jejich prostředím, takže jsme potřeba dělali v jejich prostředí. Za mnou bude kolega hovořit s 3D tiskem, jeho lidi, já ho zdravím, mám šoky, jeho lidi dneska přednášeli ve Škodovce, zase 3D tisk Škodovákům, i když mají Škodováci svoje vlastní 3D středisko, dozvědí se zase zkušenosti z jiných firem a myslím si, že to takhle je správný. Pokud byste měli nějaké dotazy na mě a tady ještě chvíli pobydu, tak se zastavte, pokud máte dotaz přímý, tak povídejte a já se budu snažit odpovědět. Pokud nejsou dotazy, tak já vám děkuju za pozornost. Máme dotaz. Dobrý den. Jaké jsou základní vstupní požadavky do těch kurzů? Chuť, peníze a na toho manažera střední škola. Na mistra není potřeba. Dokonce jsme tam měli i čerství absolventy, kteří pokračovali, protože máme i studijní obor na Zemědělské univerzitě, který se jmenuje taky management údržby, tak ty absolventi management údržby si ještě třeba dělali tenhle ten kurz, který zase v rámci toho my jsme jim poskytovali zadarmo. Jo. Takže je potřeba, aby ten člověk měl do toho chuť, aby si měl chuť o tam něco míst, aby tam nebyl jenom tak všechny poslal, tak tady jsem, ten se pozná brzo v rámci toho kurzu. A na toho manažera opravdu, když má na konci udělat tu práci, která se rovná 25 stránek, má to mít nějakou grafickou kvalitu, má to být práce, kterou udělá pro zaměstnavatele, aby se někam ten zaměstnavatel posunul, aby z toho měl nějaký profit, tak úplně neměli jsme tam letím člověka, který neměl tu střední školu, anebo aspoň ten učňák. Není náš. Další otázka? Není, tak paní nesmí toho, děkuju.